Krásně přátelé, ahoj, já vás vítám u druhého dílu Majitele za Chrudim, za kterou hrajeme letos v české Fortuna Národní lize. Jdeme se do dalšího dílu, dneska se společně podíváme na to, jak hlasovalo naše vedení ohledně cílu na letošní sezónu, co budou vlastně naše letošní cíle a podíváme se, jaký bude mít rozpočet a podíváme se spolu i na přestupní listinu a taky na Akademii juniorských hráčů. Následně si projedeme pravděpodobně první polovinu sezóny a měli bychom to všechno dneska završit tím, že si společně koukneme na naše první utkání v MOL Cupu proti Táborsku. Takže přátelé, vítejte a jdeme do dnešního videa. Úplně rychle, kratičké shrnutí, v minulém videu jsme odehráli první zápas, hráli jsme s Vlašimi, bohužel, jak vidíte, Vlašimi první, to znamená, že my jsme měli úplně na chvostu tabulky, bohužel je to tak. Jsme tam společně s Vyškovem ze Zbrojovkou Brno s nejhorším skóre, prohráli jsme ten zápas 3-1. Nicméně zápas to byl vlastně vyrovnaný, jenom nám utekl ten úvod zápasu, nedá se nic dělat, byl to náš první zápas v dlouhém majiteli, takže úplně z jedné vlaštovky nebo jedna vlaštovka jaro nedělá. My se teda společně dneska vrhneme první na to, jaký bude náš budget. Minulém díle jste viděli, že nás rozpočet je 3,5 milionu, což by tak nějak mělo odpovídat. Nicméně my to ještě malinko upravíme podle toho, jak hlasovalo naše vedení a stanoví nám to i cíle pro letošní sezónu. Takže se na to pojďme podívat, protože máme víceméně odhlasováno a je podstatné si nastavit, co bude našimi reálnými cíly pro první rok v Chrudimi jakožto majitele tohoto fotbalového týmu. Takže pojďme se teď na to podívat společně nějakým jsem trošku podrobněji. Finanční správa klubu je věc, kterou jsem trošku rozvíral v tom minulém díle, v tom utkání, ale chtěl bych, abychom si tomu řekli teda malinko víc. Už jsem zmiňoval, že průměrný rozpočet Chrudimi ročně nějakých 7 milionů korun ročně. Nedávno vlastně Chrudim podávala žádost na město o zvýšení dotace ještě o 1,5 milionu a ještě si chtěla půjčit 3,5 milionu, nicméně toto bylo městem zamítnuto. A jinak zbytek tady má Chrudim od sponzorů. Celkově ve Fortuna Národní lize, v té druhé nejvyšší české soutěži, tak průměrný ten rozpočet je někde mezi 10 a 20 miliony, takže máme dost daleko k tomu ještě, abychom tam byli. Chybí nám tam ještě dost peněz k tomu. A jinak tým jako jsou Zlín a Opava, což jsou týmy, které pochopitelně jsou na hraně první a druhé ligy, tak má rozpočet okolo 30 milionů. Takže abychom se dostali do Národní ligy, z Národní ligy ven, tak bychom měli mít oproti 7 milionům 30. Vzhledem k tomu, že hra má malinko jinak postavené ty finance, tak vlastně v eurech je ten reálný počet peněz vyšší, ale my to uděláme úměrně k tomu. To znamená, máme v eurech, dejme tomu 50% té částky, máme 3,5 milionu, ale v eurech, to znamená, reálně máme vlastně nějak 12x-13x víc peněz. To znamená, my, abychom byli schopni postoupit, abychom byli konkurenceschopní, tak bychom správně pro těch výpočtů měli figurovat s nějakou částku okolo 15 milionů R a měli bychom být mezi těmi nejlepšími týmy vlastně. Tohle bychom měli mít. Ano, říkám to správně. Takže samozřejmě to je tady ta finanční stránka věci basic, abyste viděli, v jakých cenových hrácích se budeme pohybovat. Abychom byli potom samozřejmě nějakým způsobem úplně top i v rámci nějakého českého fotbalu, tak 30-40 milionů euro ve hře by mělo být tak optimální částkou. Náš počáteční rozpočet je tady 0 euro, s tím začínáme, s tím, že ze soutěží nemáme nic, pak startujeme. Od města získáváme rovnou příspěvek 700 tisíc, což je přímo uměrné tomu, co dostává reálně Chrudim od města a v přepočtu na ty herní peníze. No a od sponzorů získáme 1,5 milionu až 3 miliony. Záleží, jaké sponzory a jaké cíle vybere naše vedení. To se dozvíme dneska, jaký ten rozpočet reálně bude. Jinak ultimátním cílem pro tady tu kariéru je dostat se na rozpočet okolo 30 milionů euro ročně, že by mělo Chrudim dostat mezi tu českou elitu, aby mohla bojovat evropské poháry. 30 milionů ročně nám zajistí, že bychom měli být někde zhruba pod Spartou, Sláví a Plzní a bojovat tak o konferenční, případně třeba Evropskou ligu. To je takový cíl pro Chrudim, nicméně samozřejmě, když to bude víc, budu strašně rád, ale tady tím splníme to, co od letošního majitele já chci. Teď se tady budeme podívat na to, o čem byla možnost hlasovat. První je generální partner. Generální partner bude takový, který v realitě je, a to je Tipsport. Tipsport nabídl dvě varianty kontraktu. Jedna je za milion a v ní jsou následující cíle. 60% toho cíle poptává u 32. lize, to znamená neskončit 14., 15., 16., to znamená musíme být nejhůře čtvrtý od konce. A co týče přestupové politiky, máme rozšířit kádr, máme hodně úzký kádr a je třeba ho rozšířit. Bavíme se opravdu o rozšíření třeba o 3, 4, 5 hráčů.
A ostatní cíle jsou rozvoj mladých hráčů, poskládat 11 juniorů, znamená během tohoto roku musíme poskládat víceméně základní 11 juniorky. Takže měli bychom mít na každé pozici prostě, když to jsme hodně basic, jedno brankaře, dva krajní obránce, dva stopery, dejme tomu dva krajní záložníky, dva středoví, ať už to bude defenzivní nebo ofenzivní, to už je ve svým podstatě jedno, a jednoho dva útočníky, záleží samozřejmě, jak to bude vycházet. Takže to bychom měli poskládat. To je varianta číslo 1 za milion. Druhá varianta je za 2 miliony, to už je pochopitelně mnohem zajímavější. S tím, že 60% už je nejenom udržení se, ale umístit se mezi 5. až 10. místem. Rád bych ještě poznamenal, že ta první varianta je taková realistická. Druhá varianta je vždycky ambiciózní. A to má ambiciózní varianta, ale taky s dvojnásobným bonusem, je tedy být mezi 5. až 10. místem. Na přestupech bychom měli pořídit hráče, který má zkušenosti z první ligy. A co týče rozvoje malých hráčů, tak bychom měli poskládat 11 juniorů tak, aby někteří hráči už byli schopni nastupovat za první tým. To znamená, měli by být do příští sezóny hodnocení okolo třeba 55, abychom je už mohli do nějakých zápasů postavit. No a v době, kdy já natáčím, tak musím říct, že celkem 83% vedení se rozhodlo, že bude první sezónu plnit spíše realistické cíle. To znamená, pro nás by to měly být vlastně sure money. Volí tedy variantu číslo 1 za milion, takže našimi cíly pro letošní sezonu v rámci ligy bude udržet se ve druhé lize, což je relevantní pouze, protože, nebo relativní, protože samozřejmě se stoupit se tady nedá, ale prostě znamená to nebýt mezi posledními třemi. Máme tady rozšířit kádr a budeme se soustředit na to, abychom poskladali aspoň nějakou 11 juniorských hráčů. Samozřejmě ty procenta, pro ty z vás, kdo to nezná, tak tyto procenta znamenají, že pokud ten daný cíl nesplníme, tak na konci sezóny tuto procentování částku musíme vrátit sponzorovi. Takže pokud bychom skončili, dejme tomu, mezi posledními třemi, tak musíme vrátit 600 tisíc zpátky sponzorovi a je dost možné, že se dostaneme tím pádem do mínusu. Potom tady máme hlavního partnera. Vy z vás mi sledujete dlouho, tak ho znáte, ještě podpojíme sekundární, nám je to přišlo takový dost nesprávný označení, takže letos to bude hlavní partner. Hlavním partnerem, nebo tím, co mě přišlo z těch příspěvků z toho veřejného účtu, takový jakože nejaktivnější je Geogard, s tím, že u Geogardu, to je lokální společnost, tak se budeme složit na poháry. Je tady jedna varianta za 300 tisíc, druhá varianta za 600 tisíc, opět taková realistická varianta a opět taková ambiciozní varianta. V té realistické, tak po nás Geogard chce, abychom se dostali do druhého kola. V našem případě to tady znamená vyřadit z poháru Táborsko. Pokud to splníme, tak je 150 tisíc našich. A další polovina toho cíle se ještě soustředí ale i na ligu, a to, že průběžně bychom měli být v polovině sezóny na dosah udržení, to znamená, měli bychom být ve hře o 13. místo. To je varianta číslo 1. A ambiciozní varianta, tak říká, že v pohárech musíme vyřadit všechny týmy z druhé ligy. To znamená, pokud narazíme na někoho z druhé ligy, musíme ho vyřadit. Pokud by se stalo to, že vlastně teďko vyřadíme Táborsko a v druhém kole bychom dostali třeba Plzeň a vypadneme, tak jsme to ale splnili. Takže je to takové hodně random a je to prostě o tom, abychom vytěžili maximum z té naší pozice. A průběžný výkon je odkázaný vlastně na ten vysoký cíl typ sportu, který nás ale nečeká, a to, že po polovině sezony být mezi 5. a 10. místem. Ve své podstatě, když to řeknu hodně na deseně, tak mezi 1. a 10. místem. Což je vlastně takový cíl, abychom dobře odstartovali a případně potom měli vlastně možnost kam padat. Opět v době, kdy já natážím, to znamená, ještě tam pár hlasů chybí, ale už to je naprosto prostě relevantní vzorek, tak musím poznamenat, že zatím je vedení hodně opatrné a celkem 86% hlasů vedení, a musím říct, že hlasovala opravdu drtivá většina vedení, tak 86% je pro tu střídnější variantu, to znamená, musíme se dostat do druhého kola, to znamená, musíme porazit Táborsko a po polovině sezóny musíme být na dosah udržení celkem jednoznačné. Potom tady máme mediálního partnera, což je vlastně poslední sponzor pro letošní sezónu, kterým je Chrudimský deník. Chrudimský deník má opět realistickou variantu a ambiciozní variantu. 200 až 400 tisíc. Za 10 tisíc je tam propagace chrudimského fotbalu, to znamená, měli bychom dát čistý fotbal. Nesmíme mít na konci sezóny nikoho v top 10 hráčů, kteří obdrželi nejvíce červených karet. Druhá varianta za 400 tisíc, že nebýt nikoho v top 10 v obdržených žlutých kartách. Je tam 50%, že mediální sponsor má drobnou specifikaci, a to, že polovina peněz nám vždycky náleží automaticky.
Znamená, dalo by se říct, že prostě je rozumnější tato varianta, protože polovina je 10 000 a to nám stejně zůstane. A je to takový ambicioznější cíl. A vedení to jasně došlo. Je to taková drobná chyba, která já jsem si nešiml a vedení se tedy 100% hlasů rozhodlo pro tu dražší variantu. To znamená, od chorodnického deníku dostáváme 400 000. Myslím, že 200 000 máme jistých a další 200 000 můžeme získat, pokud nebudeme mít v top 10 hráčích, který obdržel nejvíce žlutých karet, žádného našeho fotbalistu. Pak tady máme poslední věc a to je scouting. Scouting je investice, kterou provádíme. Je to tady něco, co nás zůstává do mínusu v tom rozpočtu. Scoutecí balíček znamená, že my si můžeme pořídit nějakýkoliv scouting. Vzhledem k tomu, že já tady nemusím reálně scoutovat hráče, ale díky cheat engineu si můžu zobrazit jejich data, tak aby to bylo limitováno, abych nemohl jen tak bezstresně hledat celý svět, tak nás to něco stojí vždycky z daného rozpočtu. My automaticky vlastníme scouting Česka. Máme jednoho scouta, který nám scoutuje Česko. A pokud bychom chtěli scoutovat nějaké další země, tak si musíme scouty této oblasti zaplatit. Vidíte sami, že to je nějak odstupňované. Začíná to Slovenskem, naším nejbližším sousedem za 3 miliony. A s dalšími státy a jejich, dejme tomu, úrovní se to zvedá. To znamená, pak tam je Maďarsko, Slovensko, Polsko, Rumunsko, Ukrajinu za 4 miliony. A vlastně tím končí takový ten region té střední Evropy. Myslím tím ve hře a ne geograficky. A pak tam máme už Rakousko, Švýcarsko, Belgie za 6 milionů. Potom už tam další státy, Francie, Nizozemsko, Anglie neukazují, protože na ty zdaleka nemáme a je nesmysl, aby chrudní teďkon scoutovala v Anglii. Takže myslím si, že taky naším prvním cílem bude dostat Slovensko, protože vlastně ta databáze má obsažené dvě české ligy a 4 slovenské, to znamená v případě, že pořídíme Slovensko, tak budeme moct scoutovat celkem 6 lig, opravdu majestátní číslo a mělo by nám to na dlouhou dobu vystačit. Nicméně je to tady takto odfajfkováno a můžeme samozřejmě potom postupně s přívalem peněz rozšiřovat scoutingy, abychom si mohli dát hráče opravdu libovolné. Samozřejmě i v Belgii můžeme například najít nějakého dobrého českého hráče například. Takže scouting jsme zatím to žádný logicky nepořizovali, že na to ani nemáme peníze. Vlastně náš rozpočet by měl být tuto chvíli 1 700 000, což je vlastně míň, než nám dala hra sama o sobě a to je právě to kouzlo v tom, proč to takhle budeme hrát. Takže 1 700 000 je náš aktuální rozpočet plus 700 000, které nám dalo město, to znamená 2 400 000 je to, s tím budeme tuto sezonu disponovat a s tím musíme vystačit. Takže tyto peníze jdeme vzít a jdeme je utratit. Tady vidíte, že si nějak nevymýšlím, opravdu náš aktuální rozpočet je 2 400 000 a s tím tady budeme nějakým způsobem pracovat. Jak jsem říkal, teda cílem je rozšířit kádr a budovat juniorskou akademii, což jsme začali dělat už v minulém vlastně dílu, kde jsme už vyslali skauta. Uvidíme, koho nám najde, čeká ho 12 000 tvrdé práce. My jsme v akademii měli docela zajímavé hráče, já jsem měl říkal, že tam žádného hráče nemáme, nakonec jsem si myslím, že tam jeden je to Filip Hložán, který má momentálně hodnocení 50, potenciál 66, což ve své podstatě je hodně slabý, pro nás to není nějak zajímavý, ale je to aspoň nějaký hráč, střední záložník, takže se tady můžeme nechat, pochopitelně my ty hráči budeme postupně měnit, vylepšovat, je mu tady 15 let, znamená to jediný, že se tady už může reálně dokonce nastupat za první tým, ale ten se tomu asi nedostane a my budeme tady hledat dál. A budeme tedy muset vybudovat akademii, která bude opravdu zajímavá, bude obsahovat prostě 2 brankaře a nějakou základní jedenáctku. No, rozšíření týmu bude spočívat v tom, že asi budeme nějakým způsobem pořizovat hráče, který se budou tak nějak blížit 65 nějakému překlenutí, možná pořídíme někoho na hostování z první ligy, uvidíme, koho najdeme. Nicméně ten kádr nevypadá úplně tragicky, ten základ je dobrý, ale ta střílečka je špatná. Znamená, my budeme potřebovat nějakým způsobem pořídit nějaké hráče, kteří nám pomůžou směrem ke střílečce a zlepší nám ten tým jako takový, jako celý, ono to pak postupně samozřejmě bude růst. Zatím nám vlastně nezbývá nic jiného, než hledat v rámci druhé ligy. Asi největší nedostatek máme na krajích zálohy, bych řekl, nebo případně bychom do toho mohli jako hodně kopnout a pořídit nějakého shootera, čiž bychom dokázali vlastně zlepšit kraje, protože záviška by mohly jít doprava a společně s Kestnerem a Novotným by tady byli tím pádem 3, což by samo o sobě vedlo k zlepšení. A měli bychom útočníky Maška, nějakého nového forwarda a k tomu Látala. Já si myslím, že najít dobrého útočníka je gro a myslím si, že útočník by měl být fakt kvalitní a to je třeba hráč, by klidně mohl přijít na hostování. Co nám potom ještě samozřejmě chybí, tak jsou stopeři. Máme reálně 2, i když jakoby 3, ale Vilotič hraje nalevo. Opět, chtěl by to pořídit nějakého stopera s tím, že by, nebo možná i klidně levého obránce. Takže tam máme tady ještě Koska, který má 59, Borkovec 59, tady takový 45, všichni jich tady prostě 5
a reálně všichni stojí za prd. Takže možná nějakého kvalitního levýho obránce, což by způsobilo vlastně to, že by Vilotič mohl být na střídačce jako stoper, protože za dvěma stoperama na střídání bez žádného se to nedá prostě odehrát. Takže můj ultimátní cíl pro toto přestupové období je levý obránce a útočník. Levý obránce nakoupí, útočník, pokud by žádný soudní nebyl, tak na hostování. Já jsem tady našel nějaké hráče v rámci druhé ligy s tím, že asi musím říct, že úplně nejzajímavě se mi jeví buď to Michal Zapletal z Prostějova, teď ty nemá ještě konkurenci ve formě Harušťáka, ten by možná vlastně dlouhodobě mohl být asi lepší, ale úplně moje největší zalíbení jsem našel ve fotbalistovi ve hráči Václavi Dudlovi, který je za Příbram. Příbram vlastně v Rálu sestoupila do třetí ligy, takže je to tým, který asi by měl bojovat na chvostu tabulky a my bychom ho chtěli vytáhnout a líbí se mi i ta jeho, i ten jeho věk, 23 let, hodnocení 62 je krásný, cena není zase tak tragická, měly by být se pojívat okolo nějakých 600-700 milionů, tisíc, pardon. A ten potenciál by tam ještě určitě v růstu nějaký mohl být. No, a je to doklepnuto. Celkem efektivní jednání s Dudlem vedlo k tomu, že tento fotbalista se stěhuje s Příbrami do Chrudimi. A je to tak naše historicky první posila v letošním majiteli na postu levého obránce, čímž je to docela univerzál, který je schopen hrát i zálohu, což by nám mohlo pomoct. Navíc finančně nástupně nevyšlukne, bylo to nějakých 620 tisíc, to znamená ještě nám zbývá relativně dost, 800, ale vždycky říkám, vy to moc dobře víte, že si musíme nechávat rezervu, pokud bychom nesplnili cíle, my nemůžeme jít úplně do nuly. Stalo se nám to loni v Yorku a vymstilo se nám to, dlouho jsme byli v dluhu a nemohli jsme se z toho vymanit. Takže nesmíme to úplně všechno vyšluknout. Navíc si musíme nechat něco i do druhého přestupového období. Takže já si stále stojím za tím, že si necháme peníze a pořídím nějakého útočníka, pokud by nebyl finančně dostupný, tak prostě na hostování, klidně z první ligy, což by dávalo i docela realistický smysl. Přestup by to za C, dobrá cena, mohlo být asi lépe. Budovat široký kádr znamená ale i, má tady ten důvod, že pochopitelně nás čeká pravděpodobně střízlivění v podobě toho, že máme dost starý tým, který bude postupně odpadávat věkově. A ačkoliv díky cheat engineu tady můžu hrát hráči do 50, tak to mám zase držet realisticky. A potřebujeme ten tým docela dost rychle omladit, což je třeba jedna z těch variant. Takže Dudlo do základní sestavy klidně rovno může putovat, což nám tedy způsobuje, že máme konečně 3 stopery, což je super základ. No a teď konečně vyřešit útok. No a máme tady další, ale tentokrát ne přestup. Máme tady příchod, je to v rámci Pardubického kraje. I to se mně líbilo, že to je takové realistické, to hostování. Je to tady fotbalista přímo z Pardubic. Jedná se o útočníka, který k nám přichází na celosezónní hostování. Chtěl jsem, aby bylo dvouleté, v případě z možností koupě. Ani to se nepodařilo vyjednat díky těm realističtějším přestupům, které tu jsou. Nicméně, alespoň hostování na rok, aspoň pro tuto sezónu, protože ti útočníci, které bychom potřebovali kvalitativně, stojí okolo milionu a to prostě nedám aktuální situaci. Takže přichází k nám Zlatohlávek z Pardubic, což je vlastně pro Pardubice super, Zlatohlávek se nemusí stěhovat, může bydlet stále doma a k nám bude na rok dojíždět. Hodnocení 64 je super, my budeme hradit 70% jeho platu a můžeme tím pádem rozšířit ty řady hráčů o dalšího fotbalistu, že hezky si to tady roztáhneme a můžeme postavit Zlatohlávka klidně rovnou do základu. Že dva noví hráči prozatím si myslím, že naprosto dostačující. Uvidíme taky, jestli přijdou nějaké nabídky směrem k nám na přestupy. Říkám, ten kádr je dost starý a radši někoho prodám a koupím někoho trošku mladšího. Nicméně majitel není o tom hnedka to všechno přebudovat, ale je to o nějaké realističnosti a o tom, že to budeme se trošku držet na úzdě. Nicméně máme tyko na dostřídávání útočníka, máme na dostřídávání kraje ve své podstatě, máme na dostřídávání stopery a střed zálohy máme taky relativně pokrytý. Takže momentálně u mě panuje trošku relativní spokojenost. Nakonec v posledních hodinách, minutách přestupového období ještě přivádíme jednoho fotbalistu. Sice jsem říkal, ty peníze si necháme, ale došlo mi, že vlastně nemáme na to, jak hrajeme rozstavení, žádného ofenzivního záložníka, máme pouze středního záložníka. A vzhledem k tomu, jakého hráče jsem našel, tak jsem to nemohl nechat být. Tohle je investice do budoucna primárně i na případný budoucí prodej, protože tomhle tomu hráčovi je pouhých 19 let a za mě to je jeden z nejlepších hráčů na této pozici v rámci Fortuna Národní ligy. Je to Štěpán Beran, původem, pokud jsem byl to ze Slávie.
momentálně působící ve Vlašimi za 800 tisíc transfer. Hráče, který má hodnocení 62, 3, 19 let, něco takového, jsem si takový jistý, 62. Myslím si, že tam je velký potenciál k růstu, a tohle by pro nás měla být taky posila, protože reálně na tu pozici někoho potřebujeme. Vlastně zatím zde máme jenom Langhamra a to je vlastně úplně všechno a to je velmi, velmi, velmi málo. Takže Berana si tam pošleme a ve své podstatě došlo hezky k rozšíření kádru. Byl tady varianta ještě na hostování Trajkoviče, ale nakonec Trajkoviče nikdo na to hostování nechtěl, bohužel z hodnocení 45. Uvidíme do budoucna. Nicméně už to je solidní vypadající a vlastně v základu máme pouze Maška s hodnocením 60, ale on má 80kovou rychlost a 62kovou střelbu, 67 dribbling, což vlastně sama o sobě je v pohodě na tuhletu úroveň. Jsme tady v polovině sezóny, před tohle době už se nic neodehrálo, my jsme se posunuli, odehráli jsme tady už dohromady 15 zápasů a musím říct, že to vypadá velice, velice obstojně v půlce sezóny. Momentálně Chrudim figuruje na naprosto fantastickém pátém místě, daleko od nějakých sestupových vod, takže tohle je opravdu nádhera a když se budeme bavit směrem kupředu, tak nám schází 2 body na baráž, kde momentálně trčí Vlašim a Dukla, na přímý postup to budou 8, tam trošku překvapivě zatím figuruje Prostějov, takže první Prostějov, druhá je Dukla Praha, třetí Vlašim, čtvrtá je Viktorka Žižkov společně s námi, Viktorka má lepší skóre, má lepší obranu, máme poměrně stejný počet střelných branek, ale horší obranu. Za námi je potom Příbram, Bčko Olomouce, Líšeň, Opava, Jihlava, Vyškov, Kroměříž, Táborsko, Brno, Varnsdorf a Bčko Sparta je úplně poslední. Takže Chrudim k mému údivu opravdu na krásném pátém místě, ono dost často ta první sezon vždycky vystřelíme dobře a pak se třeba tu další trápíme, tak uvidíme, jak to bude tady. Pojďme se pát na celkové situaci v České republice, že nás samozřejmě zajímá, kdo by případně taky sestupoval potom další sezóně do druhé ligy. Jinak teda, co týče Fortuna ligy, tak tam je odehráno taky přesně polovina sezóny, tam to sedí stejně. A ligu vede Sparta o 4 body před Plzní, která má 2 body náskok na Slávii. Potom je tam trošku překvapivě čtvrtý Hradec, velice blízko, vlastně sousedský celek. A je tam potom Slovácko, Teplice jsou taky ještě na pozicích v té skupině o titul. Liberec, Zlín, Bohemka 9, 10. Baník 11. Karviná, Boleslav, potom Pardubice, náš krajský soused 13. Dynamo České Budějovice 14. 15. Jablonec a poslední Sigma Olomouc, která by napřímo sestupovala, to znamená, byla by tady konfrontace v druhé lize mezi Sigmou A a Sigmou B. V realitě by to znamenalo, že takovýto pád by vlastně Sigmu B odstunul do ČFLK, nicméně tady se to nestane. Takže situace je velmi zajímavá. Jinak MOL Cup se ještě nehrál, to je něco, na co my se dneska společně ještě podíváme. Je nalosované první kolo, ve které jsme tady nalosováni úplně všichni, což se mi strašně moc líbí. A my tady budeme hrát zápas proti FC Silon Táborsko. Táborsko, tak v lize momentálně figuruje na 13. místě, znamená v rámci celé té plejady týmu jsme dostali vlastně 4. nejslabšího možného soupeře, což je pro nás úplně fantazie a je to něco, co potřebujeme, abychom splnili cíl postoupit do dalšího kola vlastně MOL Cupu. Jinak co se týče teda nějakých průběžných statistik a čísel, tak naším nejlepším střelcem je aktuálně Štěpán Beran, což je přesně to, co jsem doufal, že se stane. Tady ten střední ofenzivní záložník se stal nejlepším střelcem. V 11 zápasech dal 6 branek. Neskutečný ani jedna asistence, ale 6 branek. Následování je stoperem Vylotičem. Stoper Vylotič 5 gólů, který navíc chodí ze střídačky, což je úplně šokující. Potom je tam Řezniček se 3, Zlatohlávek pohoupuje 3 branky a Mašek 3 branky. To znamená, naši dva útočníci dali dohromady tolik gólů jako Beran a to ještě odhrálo 4 zápasy míň, což je pro mě naprosto šokující. Týče asistencí, tak nejlepší hráč je Zlatohlávek, 4 asistence a Řezniček 2. Takže asi dáváme góly ze solových úniků, nebo nevím, páč, tady je strašně málo asistencí. Týče tedy celkově soutěže, tak vidíte sami, že dokonce nejlepší střelec má gólu 9, je to Vlasák z Líšně, společně s Vachouškem z Vlašimi a Matouškem z Prostějova, s tím, že teda Beran za nás je na 9., ale potažmo vlastně 7. místě, reálně by měl být vlastně 7. páč, má nejméně odhraných zápasů ze všech. Takže má Beran, si myslím, že reálně, pokud bude hrát celý zbytek sezóny, tak má potenciál na to, aby útočil na zlatou kopačku v soutěži. Jinak nejlepším nahrávačem je Zlatohlávek, 4 asistence. Vidíte, celkově těch asistencí tady moc není. Dělí se vlastně na první místo s Krchem z Příbramy, s Vlasákem z Líšně, se Spáčelem se Sigmy, Blechou z Opavy a s Wagnerem
s Příbrami. Co je pro nás podstatné, tak jsou ale žluté karty. To je velký problém. My potřebujeme, abychom neměli nikoho v top 10 žlutých karet a bohužel nejenom, že tam máme nikoho, máme tam dokonce Kestné, který má úplně nejvíc. 4 společně s Váňou a Tiaglem ze Sparty a z Hanácké Slávy Kroměříž. To znamená, Kestner bude muset asi buď to odehrát jako mín zápasu, pač je opravdu velice často faulujícím hráčem, anebo nás připraví o 200 tisíc, což fakt nechci. Takže je to zamýšlení, jestli Kestnera třeba na pár zápasů neposadit, aby ty karty nedával, ale já nejsem trenér. Já jsem majitel a je to všechno na trenérovi, tak doufám, že Kestner se sklidní, jinak nás tady toho chování bude stát 300 tisíc. Jinak nejlepší brankaři, tak Flodr je tam na třetím místě za Šťovíčkem z Bajzu, který mají oba dva stejný počet čistých kont, a to kompletně 6. Jsou to oba dva Pražané. Mají to tam dobře zařízení, chlapci. Jinak se týče juniorky, tak už nějakým způsobem tady skládáme víceméně takovou základní jedenáctku, už tady máme reálně opravdu 11 hráčů, máme tady brankaře Bartošáka, 2 stoper, 1 krajního obránce teda pouze, 3 záložníky, 1 krajního a 3 útočníky, s tím, že útočníci asi budou po tomhletom okamžiku asi spíš 2, uvidíme. Nicméně víte, že ještě na stavu všem tréninky, protože dnešní tady zůstanou, ještě do konce sezóny je čas tu juniorku obměňovat, nicméně už tady máme dost hráčů, například třeba stoper Šašinka ve 13 letech už má teďkon hodnocení 52, potenciál možná 84, za mě fotbalista to samý útočník Alexander Zmrhal 12 let, 50 hodnocení, potenciál nějakých 84, to jsou zatím dva nejzajímavější prospekty, které jsme našli během první sezóny. A to jsou hráči, kteří mají ještě spoustu času, než se dostanou do prvního týmu, ale příští rok už by mohl hrát třeba Richter, mohl by nastupovat i Stránský, nebo třeba Juroška, tím všem je 14, příští rok jim bude 15 a v takovém případě už můžou být povýšení do prvního týmu. Takže zajímaví hráči, uvidíme na konci sezony, ale myslím, že ten cíl na to vybudovat juniorskou akademii během první sezony bude splněn. A teď už se, přátelé, pojďme vrhnout na MOL Cup. Čeká nás tady první utkání v rámci majitele v MOL Cupu a čeká na zápas s Táborskem, jak jsem říkal, docela dobrý los. Přátelé, vítejte na stadionu za Vodojemem. Vítejte v Chrudimi. Poprvé se díváme i na chrudimský stadion, což je taky věc, kterou budeme řešit. Má kapacitu 3000 diváků. Je to věc, které taky bude třeba investovat a udělat z Chrudimi lokálního lídra i před Pardubicemi a Hradcem, ale tam máš spoustu času. Teď nás čeká naše premiéra v MOL Cupu, a to proti Táborsku. Tak se pojďme držet, začíná první utkání MOL Cupu, Chrudim s Táborsko. Chrudim favoritem, protože v lize figuruje mnohem výše než Táborsko, ale pohárové zápasy jsou vždycky unikátní, tak uvidíme, jak se nám bude dařit. Teď výborná přidávka, tady je Kestner, hodně otevřená strana. Koného brání, Kestner poslán trvá a tam naběhl někdo značit, do toho byla štědorážka, není to gol. Tak hned v 7. minutě velká šance, Chrudimi. Pěkná akce a teď výborná přidávka opět do prostoru, tady je Dudl, Novotný zabíhá, přijde centr, pravděpodobně ano, tak nakonec přihrávka zpátky na Dudla, Dudl, tam má Berana, naše velká kvazice Řezníček, výborná přidávka, Zlatohlávek a je to 1-0, Zlatohlávek otevírá v 10. minutě skóre a Chrudim vede nad Táborskem 1-0, Zlatohlávek tady na hostování z Pardubic. Primárně proto, aby to neměl tak daleko a nemusel se stěhovat, proto jsme volili někoho, ať to buď to z Pardubic nebo z Hradce, to se povedlo. Za to, jak si polídal offside, dosítil se sám před golem, tam leží nějaká flaška, aby měl rozhodčí odklidit. A Pastornický neměl šanci, za to, jak to dělal fantasticky a ukazuje, že na hostování je tady právem. Jsme neudělali špatné rozhodnutí, bohužel asi po sezóně odejde, nejestli se nám to podaří prodloužit to hostování. Bylo by to fajn. No i tady první akce Táborská, po straně vedená, krásný plník Plachého, dobrá návka na Matouška, ale naše obrana to výborně zvládla. A jdeme do protiútoku. Mašek, bal na Novotného, Novotný zatím velmi vidět, i v tom prvním zápase, co jsme hráli společně vlastně, i teď v tom druhém, na který se díváme spolu. Mašek, už je ve vápně, Zlatohlávek, vystřel klidně, škoda, že to neskusil. Řezníček, Mašek, dal by to odvahu, Beran, Kestner, no, Mašek, zblokovaná rána, škoda, že se někdo z hráčů neodvážil vystřelit na té polovině hřiště, tam ten prostor na to byl. Trenér zatím odvádí dobrou práci, není důvod vůbec řešit jeho odvolání, hlavička, těsně nad.
Škoda. Pěkný roh na bližší tyč, ale střela mířila těsně nad. Nedá se nic dělat. Tady byl dost pochybný zákrok na našeho hráče, ale dosti to nezapískala, tak Táborsko pokračuje a vyvíjí takový první stálejší tlak na naši defenzivu, která zatím dobře drží. Byť v lize se neřadí mezi nejlepší, tak teď to zvládá dobře a teď to výborně Míka, což je jeden z našich nejtalentovanějších hráčů, zvládnul. Ale Zeman odebírá balon, tady je Kopřiva, pozor na to, tohle je nebezpečné, tam je několik hráčů Táborska, Tusiak, rání ho Čolič, Kopřiva, Čolič stále se drží, ale neodebral balon, Kopřiva, Tusiak, Táborsko teď využívá toho, že má balon na kopačkách a pokouší se vymyslet něco solidního. Centra na druhou stranu vápna, hlavička a je to nádherný gól v naší síti. Ale je třeba sportovně uznat, že tohle Táborsko vykombinovalo fantasticky. A naprosto geniální centr a ještě geniálnější hlavička. Prakticky z první střely na bránku tohle nešlo lépe trefit, tohle už nebylo možné zahrát lépe. A bohužel je to gól, kterým Táborsko srovnává na 1-1. No a teď střelec z branky Matoušek získává balon po napadání. Kateřiňák ale nehrál, tam ale Bláha. Kateřiňák prochází do vápna, přidává Plachému, Plachý na straně. Pozor na to, ale tohle by měl zvládnout Novotný, trošku se štěstím s Dudlem, Beran. Radši potáhne balon do zánu Toml. Ale nakonec docela problémy v závěr prvního poločasu a jenom odkopnutý balon, který schmlstl Kopáček, nahrává Zemanovi. Zeman posílá na Matouška, ten chytl slinu po té brance Kopřiva, ale výborně, a je tady Řezníček a ještě proti útok ze strany, výborná předávka a Mašek, který já nedokázal lépe zpracovat balon, to je škoda, ale pozor, teď to lítá nahoru dolů, teď je tady Kopřiva, po něm Matoušek, Matoušek stále postupuje dál, už je ve vápně Matoušek, prošel přes dalšího bránce, nakonec se letal až do rohu, Plachý, Matoušek opět na balónu, Zeman, Bláha, Táborsko vlastně dělá to, co před prvním gólem, drží balón a rozehrává v klidu. A pozor, Kopřiva pálí a Flodr chytá. Tak předtím z toho byl gól, teď nebezpečná akce. Táborsko se jednoznačně zvedlo v tom zápase. A potom v našem aktivním úvodu přebralo iniciativu, vyrovnalo na 1-1 a ty dokonce tlačí na obrat. Což se nám vůbec nehodí. Kateřiňák Plachý. Kopáček. Matoušek prošel. Výborný obranný zákrok. Myslím, že Tomla. Který byl takový navíc faulovaný. A to by měl být za žlutou kartu klidně i. Je to tak. Kateřiňák, nevím, čemu se divíte. Byl jasný faul. No a druhý poločas zatím byl bez nějakých zaměřací a teď schruma před naší brankou a je to gól na 2-1, Táborsko dokonává obrat. Rohový kop, který nevypadal nijak nebezpečně, je to opět Matoušek. Tam ale nezvládli situaci naši obránci, nakonec ani brankář Flodr ten balon jenom pouze vyrazil. Tady a nepodařilo se ho odpravit, místo toho několik odrazů a opět Matoušek. A je z toho gól na 2-1. Tak tohle to je nejhorší možný scénář opět. Táborsko obdáčí utkání a my teď musíme dotahovat. Dva góly Matouška v první a druhém poločase a najednou je všechno jinak. A je tady další akce a Flodrův takový zvláštní zárok a je to třetí gól Táborska v naší síti po opět dost takové, nevím, jak to mám nazvat. Dost zvláštní situaci v pokutovém území, Flodrův zákrok, balon, který letěl svící nahoru. A Táborsko to zvládlo zakončit. Střela zblízka, jako k té střelbe to mělo dojít, Flodr to vyrazil. Takovou svící a stoper nedokázal vyhrát hlavičkový souboj. A místo toho Flodr dost i zvláštně vyběhl pro ten balon, tam se rozsekal jak... No strašně.
A Kopřiva přidává třetí branku a tomu říkám obrat jako víno. Táborsko vede 3-1. 13. tým ligy proti pátému a favorit těžce nezvládá a to je velký problém, protože tady ten postup měl být celkem jasný. Hlavně je v tom i nějaký peníz v tom postupu. No uvidíme, Dudlo Novotný, teď je potřeba zabrat si jeden kupředu. Trenér musí něco vymyslet, jediné co je, že stáhl Berana, což nechápu. Ale nejhorší je, že my směrem kupředu ani jako nic moc nemáme. Vlastně krom té branky jsme si nic moc nevytvořili. Není tam žádná velká aktivita. Já se z toho trošku bojím, že v té druhé polovině sezóny nám trošku může docházet dech. No a víte sami, že Táborsko opět vedí směrem kupředu. Když to nakonec zvládneme ubránit, Čolič, Dudl, no pojďme hoši. 20 minut do konce, nebo 25 minut s nastavením a máme co dělat teda. Potřeba dát co nejrychlejší kontaktní gol a doufat v drtivý tlak na konci zápasu. Dobrý průchod za tohle, ale přišel balon velice rychle. No tady Táborsko s dalším průnikem, tohle zvládneme obránit, ale reálně musím, že Táborsko v tom zápase je lepší. Vlastně po tom inkasovaném gólu se Táborsko nakoplo a paradoxně ono od té doby se vzalo iniciativu a ten zápas vlastně vede ke svému vítězství, protože nám dochází čas a nemáme žádné nápady, vlastně se nedokážeme dostat do žádného tlaku a z nějakého pokusu rychlý gól se děje to, že se stále bráníme dalším a dalším nářům Táborska. A vypadá to, že Táborsko se na nás relativně slupne a smlsne. Je tady další akce. Zatím se nám nedrží ani balon až teď, ale je to 85. minuta, tady my jdeme konečně dopředu. Je špatné, Novotný. Ale aktivita útočná nízká, tam jsou tři hráči, se jdeme kupředu proti nějakým pěti obráncům, to není ani kudy jít. Mašek tahá balon vlastně až ke stoperům a nemá komu nahrát, Škvarček, který přišel do hry místo Berana, což jsem nepochopil toto střídání. Ofenzivního obránce, útočníka za defenzivního. Tam by to mě přesně naopak. No a ztráta balonu po vlastně po ničem. Tragický výkon v poháru, tragický výkon. A přicházíme tady o peníze z toho pohárového budžetu, to už je teď jasné. A dost možná to budou i peníze za ty žluté karty, páč tam máme vlastně nejtrestanějšího hráče na žluté. Takže vypadá to, že penízky od našeho hlavního sponzora asi nevidíme vůbec žádný, ty mám se vrátit. Takže už se nastavuje a je to dokonce konec. Takže naše premiéra v MOL Cupu dopadla strašně, měli jsme velice jednoduchý los. Prakticky už moc jednodušších variant nebylo. My jsme prohráli s Táborskem 3-1, vypadáváme hned v prvním kole, což je absolutně neakceptovatelné. A teď musíme jenom doufat, že v lize se nám podaří lépe. A udržíme si tu pozici, která je velice solidní, dejme tomu v té první osmi, což by bylo super. Bohužel tady v poháru to nevyšlo, jinak další výsledky ještě poháru, tak Sparta porazila Slovácko 3-0, Sigma Zlín 2-1, Dynamo vyřadilo na penalty Pardubice poměrem 3-2 dohromady, Viktoria Plzeň vyřadila až na penalty Opavu 3-2, Liberec vypadl s Baníkem 1-2, Jablonec porazil trošku překvapivě pouze 3-2 Kroměříž. A je tady první šok, prvoligový Hradec Králové, což je dokonce i čtvrtý celek ligy, tak vypadl s Varnsdorfem po proře 2-1, Táborsko tady vyřadilo nás, Slavia vyřadila Teplice a další zápasy se ještě budou hrát. No a s tímto, přátelé, se s vámi pro dnešek rozloučím, s pohárem tady se loučíme, bohužel v lize jsou ty naděje ale mnohem vyšší, dokonce tady můžeme bavit o tom, že bychom trošku šokující způsobem mohli bojovat klidně i o postup. Uvidíme, to se zvíme příští díle, takže pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like. Tak odebírejte můj kanál, pokud to neděláte, pište komentáře, pokud máte cokoliv k mojí tvorbě, povolte si oznámení, ať víte, že vychází nová videa. Sledujte mě na Instagramu, buďte permanentko, mějte tak přímě na tuto sérii, ne na tuto sezonu, ale na tu další už minimálně ano, ale hlavně se mějte skvěle a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj.